Dobré ráno a teraz všetci zbystrite pozornosť, lebo sa ideme pozrieť do dedinky Bystra, o ktorej sa hovorí, že tam žijú sami bystri ľudia. Alež toto si čo vymyslel? Ako tam my ideme? Áno, jdeme tam, jdeme sa podívať na jeden trojhviezdičkový hotel a nejdem tam jenom tak obyčejne. Pojedeme s jednou nejstarší parní lokomotivou na Slovensku. Dobre, tak už nasadaj, môžeme? Paď, paď, lebo nesadneš. Kolik tu máte celkem pokojů? Máme tu 39. 39 to znamená cca lůžek takových 80? Do 100. Do 100 lůžek. Přistělkami, ano. Dobře, a já se jdu na jeden typický pokoj podívat. Křesla, dvě lůžka, LCD televizi. Tady vidíme minibar. Tak ještě si vyzkoušíme matraci, jako vždycky. Tady to vypadá, že tady to bude v pořádku, protože je dostatečně silná. Za koľko dokážete upratať jednu izbu, povedzte? No, zhruba tých 8 minút. 8 minút jedna izba? No áno, to musí byť. Vybavení i prostor naprosto odpovídá 3-hviezdičkovému pokoji, proto i ja udeluji 3 z možných 5. A jdeme si zkontrolovať snídani. Tady máme sír, šunka, nabereme si vajíčka. Babi, vy ste modelky, či čo tu robíte? Určite, áno, modelky. Dedinské. Usmievajú prvorady. To vy dve krásne modelky, ako ste povedali, zvládate. Áno. Ja môžem potvrdiť, lebo ste veľmi milé a vysmiaté. Dievčatá, ďakujem veľmi. Ďakujem aj my. Čo robíš? Ako daj takú radu, že keď je stres v kuchyni. Spievam si. Oči, oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Jej, škoda, že nemám čierne oči, ale krásne to bolo. Ďakujem. Tak a jdeme se podívat do kuchyně, dobrý den. Že mi řekněte, co vaříte dneska? Dneska bych chystal krásnou panenku, která bude na večeři na bufetové stoly. Na večeři, ano. Proč jste přišli sem, tři krásné, šarmantné dámy? Lebo sused oslavuje narodeniny a my oslavujeme 18. kolegyninu. Čo by ste si želali na 18? Nech sa aj v 50 cítim tak, ako pri 18. Je to dobrý. Já myslím, že můžu rovnou zhodnotit jídlo. Hodnotím ho jako 4 hvězdičky z možných 5. Největší atrakcí hotelu je toto wellness. Nachází se zde 25-metrový bazén, masážní lehátka, výřivka a dokonce divoká řeka s protiproudem. Už jsem ťahala z divoké rieky. Myslíš, že Aleš, keď ho tak sledujeme, se nezasekne, hej? Že zvládne to v té divoké rieke? Tak samozřejmě. Součástí wellnessu je i tento saunový svět. Měly by se zde nacházet 4 sauny. Wellness na 3-hvězdičkový hotel je pro mě velké a příjemné překvapení, proto hodnotím 5 hvězdiček z možných 5. Největším lákadlem této lokality jsou Nízké Tatry, ale hlavně už za chvíli bude velmi aktuální toto lyžařské středisko na Tálech. Keď sa chcem dostat na lyžovačku, tak koľko mi to trvá od hotela na svah? Od hotela asi tak 2 minutky autom. 2 minutky autom. Mm-hmm. A na chopok? Na chopok asi 10 minut autom. Lokalitu hodnotím jako 5 hvězdiček z možných 5. Aké bude teda celkové hodnocení? Celkové hodnocení tento hotel prošel. A já můžu říct, že příště doufám, že se podíváme už i na nějakou lyžovačku. A já doufám, že pojedeme se tam pozrieť na tyto krásné parné lokomotivy, ale ještě předtím se prosím. Šťastnou cestu. A krásné ráno. Dobré ráno.